Kolikrát jsi už byl na stromě? Jo, no, tak... Hej, no... Jak to... Jak to... Ty, tak... Beskycký pilot musí být na každém teréně na nějakém stromě. Na každém teréně, jo? No, na každém ne, tak třeba na Javorovém, tam je to pro trouby, že? Tam jako nic, ale... OK prostě. Takže raz, tady, jsem byl, tady jsem to měl. Tady jsem byl, zkusil jsem pravou stranu a i levou stranu. I levou, jo. <laughs> Obě dvě jsem si vyzkoušel a javorník tam jsem po startu, jak tam byly ty stromy ještě takové, to, tak tam jsem prostě těsně, jsem mi to zbrzdilo sedačku, vrcholky tak metr, takže tam jsem byl též. Takže třikrát. Takže třikrát v podstatě. Slušný výkon. <laughs> Ale vždycky jsem z toho jako